Dobrý den, dnes jsem otestoval funkci Follow Me v praxi. Nastavil jsem si výšku a vzdálenost drona na 20 metrů od bodu startu a nastavil jsem si zhruba pohled východu na západ a uvidíme, jak Follow Me funguje. Dron se pomalu rozjíždí zároveň s autem. Udržuje se vzdálenost výšku 20 a vzdálenost taky 20 metrů. S přesností 3 metry. To se záleží na GPS-ce. Udržujeme mě přesně ve středu pozice, což je super. Bohužel všimněte si, že když jsem si přepnul režim z P na S na sport, tak se dron odpojil. Zkouším ho znovu, aby se mi přichytnul. Dělal jsem to z toho důvodu, že při sportovním módu ten dron by měl letět rychleji. Chci si vyzkoušet i při vyšší rychlosti. Dneska je bezvětří, jestli to bude fungovat. Všechno je nastavený, ale jak vidíte, letový režim by měl být pouze na P. Nefunguje to se sportovním režimem. Nevím, jestli to je jenom tou beta verzí liči, nebo jestli to tak bude i do budoucna. Uvidíme. Takže na P režim funguje, na Sine nefunguje a na sport taky nefunguje. Tak, dron z boku do té rychlosti 35 km stíhal v pohodě, tak ho ještě nastavíme, zkusíme pohled ze zádu, aby mě sledoval z pohledu ze zádu. Nastavíme, necháme výšku a vzdálenost stále na 20 metrů a uvidíme, jak to bude zvládat ze zadního pohledu. Mějte se, že teďka dron mě neudržuje úplně uprostřed, ale střed je mírně našikmo. Nevím, jestli to není způsobený tou nepřesností té GPSky, ale tady v té pozici, když zrychluju, tak se to zpřesňuje. Čím jdu pomalejc, tak je ta přesnost menší paradoxní. Tak ještě zkusíme natočit verzi nebo větší vzdálenost. Nastavíme vzdálenost na 50 metrů a výšku nastavíme taky na 50 metrů. Obráceně nejdřív výšku, pak vzdálenost a vyzkoušíme z větší dálky, jak to bude fungovat a zkusím jet malinko rychlejc. Vidět, že při větší rychlosti a větší vzdálenosti to funguje bez problémů.
Tady je super, že je vidět i větší okolí samozřejmě. A i tak to působí ta jízda poměrně svižně, i z toho pohledu relativně malé rychlosti, z toho pohledu, když jdu v autě. Tak funkce Follow Me v Veliči i v této beta verze funguje velmi dobře. Nemám s tím problém. Tak to asi pro dnešek vše. Tak zase příště.